Vítám čtenáře Model Hobby magazínu a také diváky našeho YouTube kanálu u představení RC modelu ECX Růst, který na náš trh dováží firma Astra z Uherského Brodu. Jde o model v měřítku 1:18, který je řazen jako buggy nebo desert truck. Jde v podstatě o buginku vzhledově připomínající píseční buginky. A tento model má náhon na všechny čtyři kola. Má zajímavou konstrukci a zajímavý vzhled. A my se na něj podíváme teď blíže. Co se týká modelu samotného, tak můžete samozřejmě počítat s tím, že má olejové tlumiče, náhon na všechny čtyři kola, který jsem zmínil, a je tam kovová hřídel, která jede skrz šasí a díky tomu roztáčí zadní a přední nápravu. Uvnitř najdeme za chvíli elektroniku, ale nejdřív budeme muset sundat karosérii. Standardně tu karosérii nebudete v podstatě muset sundavat. Kromě toho, že drží na čtyřech závlačkách zde, je nutné sundat i to zadní křídlo, to drží i na těchto dvou závlačkách. A důvod, proč byste ji nemuseli sundavat, je ten, že vypínač je velice snadno dosažitelný takhle skrze tu karoserii nebo ten trubkový rám. Teoreticky je reálné zapojit i tu baterii. A co se týká baterie jako takové, tak ta se vkládá ze spodu, na to se za chvíli podíváme. Model je docela pěkný, není až tak malý, cenovkou míří, jak jsem zmínil, na začínající modeláře, takže podívejme se na něj blíže. Ještě než sundáme celou tu karosérii, tak si zatím sundáme jenom ty přední závlačky a vlastně díky ním vy můžete odklopit tu karosérii, tak abyste třeba napojili tu baterii a následně to potom spustili tím vypínačem. Jak jste si možná všimli, Růst má nainstalovanou světelnou rampu, která je tvořena LED diodami. A to znamená, při sundavání té karosérie budete muset odpojit tady ten konektor. Nevím, jestli to bude vidět. To je takový malý konektorek. My ho máme už odpojený, díky kterému se ta světelná rampa rozsvící. Nemá vypínání samostatné, to znamená, buď svítí, anebo nesvítí. To, jak svítí, si ukážeme za chvilinku. Nyní teda si sundáme karosérii. Karosérii máme sundanou. Jak vidíte, po sejmutí karosérie se podvozek neliší až tak moc od těch ostatních RC modelů. Pojďme si ho popsat blíže. Zde máme instalovaný stejnosměrný elektromotor velikosti 380. Ten přes převodovku rozhání, jak jsem říkal, přední i zadní kola. Model disponuje přijímačem a regulátorem dva v jednom. Obojí je vodotěsné nebo voděodolné, takže nemusíte se bát jezdit ve vlhkosti. A zde se nachází servo, které má instalovaný servosaver, aby jsme si nezničili náhony toho serva. V podstatě ta konstrukce je taková běžná, jsou použity kompozitní plasty, olejové tlumiče tlumí relativně dobře, akumulátor a vývod od regulátoru mají použity konektory EC3, takže na to myslete případně, pokud budete chtít je nabíjet externí nabíječkou než tou, co je v setu, o tý si povíme také za chvíli. RC souprava pracuje na pásmu 2,4 GHz, takže je to nerušitelné pásmo, díky tomu s tím modelem můžeme jezdit, kde se nám v podstatě zlíbí. Co zaujalo, tak je docela robustní konstrukce vlastně těch těhlic nebo nábojů kol. To vypadá velice robustně, jak vpředu, tak vzadu mají tlumiče takovéhle krytky, aby se tam nedostávaly moc nečistoty. Uvidíme, jestli to bude funkční i v tom reálu. A teď se ještě podívejme teda na ten akumulátor. Na to si ale musím tady vzít 5 korunu a šrobováček. 5 korunu proto, že vlastně tím odjistíme tady ten otočný pantík, a šrobovák proto, aby jsme byli schopni, což jde docela stuha, sejmout tady ten kryt. Teď máme tedy přístup k tomu akumulátoru.
Je tady osazen setový NIMH 6 článek 7,2 V s kapacitou pouhých 900 mAh. Na druhou stranu ten elektromotor stejnosměrný velikosti 380 nebude mít až takovou spotřebu a nemůžeme očekávat od modelu 1,18, že budeme jezdit půl hodiny a více. Takže těch 900 mAh je docela dost nebo dostačující. Vy samozřejmě můžete v rámci příslušenství nebo tuningu si dokoupit akumulátor s vyšší kapacitou, jenom pouze musíte dávat pozor na to, aby měl rozměry odpovídající tomuhle boxíku, který je pro ten akumulátor připraven. To je asi tak všechno, co můžu k té konstrukci říct. Vypadá docela pevně a robustně za tu cenu, za kterou se ten model prodává. Si myslím, že ho dostáváte odpovídající kvalitu. Pokud by ta kvalita měla být na vyšší úrovni, tak samozřejmě očekáváme vyšší cenu. Vy si můžete v rámci tuningu ale dokoupit třeba například hliníkové těhlice, můžete si dokoupit hliníkové tlumiče, je tam na výběr. Tak, teď se podíváme, než si pustíme ty světla, tak se ještě podíváme na vysílač. Je to setový vysílač koncernu Horizon Hobby, příjemný povrch toho volantu, je to imitace kůže, je to spíš nějaká guma. Do vysílače potřebujete 4 tuškové baterie. Zde máme nastavování trimů, to znamená, nastavíme si trim plynu a serva řízení. Vysílač se drží velice dobře, není tam žádný problém, že bych znamenal, že by byl moc malý, velký, akorát to padne a já mám docela ruce velké. A tady za odklopným krytem najdeme další ovládací prvky, kromě toho přepínače na zapnutí vypnutí. Zde ještě máme dvojí výchylku serva a plynu a plus tady také najdeme reverzi obou dvou kanálů, takže to je taková ta klasika standardní vybavení. To je tak asi, co můžu říct k vysílači. A nyní k nabíječi, to je vždycky kámen úrazu všech setů, ani růsta od ECX to se to bohužel nevyhnulo. Ten nabíječ má sice krásný tyhle ty adaptéry, že můžete nabíjet i v cizině, na druhou stranu dává setových 100 mA a to tedy jakoby není až tak moc, protože pokud má tady stav velice nebo pokud má ten setový akumulátor s nízkou kapacitou 900 mAh být nabit tímto setovým nabíječem, tak vám to zabere víc než 9 hodin, spíš přes 10. Takže to jako není moc pozitivní zpráva. Nevím, proč ti výrobci nedají aspoň třeba 500 mAh, myslím si, že by to neměl být problém. V jiných setech jsme třeba narazili i na aspoň 300 mA, ale říkám, to je zase taková jedna věc, která moc nepotěší. Na druhou stranu můžete vlastně nabíjet téměř přes noc, pokud by se dalo. Takže to je asi takhle popisu modelu, popisu vysílače a nabíječky a za chvilinku si nasadíme karosérii a rozsvítíme tedy světla té světelné rampy, těch LED diod a uvidíte sami, jak to svítí. Tak, model máme osazen karosérií, máme už propojený kabel osvětlení a stejně tak kabely baterie, takže my si, i když nečekáme, že by ten model odjel, tak se zapneme vysílací soupravu, takhle se to má dělat. A nyní, jak jsem zmínil už na začátku, je tady velice dobře dosažitelný vypínač modelu, takže si ho zapneme. Model je spárován s vysílačem. Jak vidíte, LED diodová rampa svítí, docela hodně svítí. To je opravdu pěkný svit. Zdá se, že to bude i svítit na dráhu, takže můžete s tímto modelem jezdit i v noci. Ta rampa je podobná tomu, co jsme například přednedávnem testovali na Kravlerovi Night Kravlerovi od Losy, takže to je docela příjemný zpestření toho růstu. A tady ještě uvidíme, jestli všechno funguje. Všechno funguje, model jezdí a za chvíli se podíváme na velice krátké video z jízdy s tímto modelem. Není to žádný skokan ani kaskadér, je to buggy, která má spíš pobavit, než abyste s ní závodili. Takže to je v podstatě asi tolik staticky k růstovi a za chvíli tedy bude následovat video z jízdy. Děkuji za pozornost a příště se těším na viděnou.